Největší tvorové, kteří kdy žili na naší planetě. Lidé je od nepaměti obdivují, i tak je ale svou bezohledností dovedli až na pokraj vyhnutí. Mořští velikáni. Šokující i překvapivý svět plní těch nejpodivnějších vodních živočichů. Bizarní obyvatelé moří. Nerovný souboj s nejobávanějším predátorem moří. Lovci žraloků. Poznejte úžasné oceány zblízka.